Já vás zdravím na mém YouTubeovém kanále Tvoje šance pro změnu. Takže pro všechny, kteří chcete nějakou svoji změnu ve svém životě, tak jste tady správně. U nás krásně prší a ten dešť byl opravdu potřeba, protože prostě už bylo neskutečné sucho a prší opravdu krásně. Žádná katastrofa to není, je to opravdu ten krásný, úžasný déšť, který prostě ta příroda, ptáčci, my k životu potřebujeme, prostě vody k životu potřebujeme. Takhle o dešti se nechci bavit. Jinak mi jmenuje Denisa Tomášková, najdete mě buď tady na YouTubeovém kanále Tvoje šance na změnu, nebo mě najdete na facebookové skupině Tvoje šance pro změnu, nebo na osobním profilu Denisa Tomášková. A nebo mě taky najdete na Denisa Tomášková 7 na Instagramu. A taky Tvoje šance na změnu. Já se chci bavit o dnešních nebo o energiích, které v těchto dnech jsou, které se budou stále stupňovat a jak tyto energie ovlivňují náš organismus a jak my si od toho můžeme pomoct. Tím, že dělám kouče v oblasti zdraví, zdravého životního stylu, výživa, prostě vše, co k tomu patří, aby se člověk cítil lépe, a lépe i s přibývajícím věkem, aby prostě se nám žilo krásně, tak znám ty pilíře, používám ty pilíře, které prostě používám a chci se s vámi o ně podělit. Jsou to věci, které jsou známé, ale spousta lidí na ně hodně zapomíná. Tím, že se od malička zabývám ohledně energii, jak působí na lidský organismus. Zajímám se o naši zemičku, naši matičku, naši gánu. Zajímám se, jak nás ovlivňuje vesmír a vše okolo něj. Zajímám se, to všichni, nebo spousta z nás to určitě ví a zná, Schumannovy rezonance, jak na nás působí. A v těchto dnech se opravdu ta naše matička země, ta naše gána probouzí. Ještě není úplně probuzená a teprve ten fičák prostě přijde. A spousta z nás se cítí v těchto dnech hodně unavených. Spousta z nás mívá bolesti hlavy, třesot, tlukot srdce a prostě ty následky jsou různé. Jsou lidi, kteří se nemůžou dospat, naopak jsou zase lidi, kteří jsou úplně jakože fit, nabití energií, ale zase mají problém s tím spánkem a potom je to jeden den úplně semele a potřebují prostě ten den prospat. No a jak si k tomu, nebo jak si od toho pomoct? To se nedá říct ani od toho. Spíš v těchto situacích, v těchto energiích, jak si můžeme pomoct. Úplně jednoduše. Prostě dodržovat základní principy zdravého životního stylu. Když se tak zamyslíte nad běžným svým dnem, jak ho trávíte? Já začnu nocí, protože spánek. Spánek je pro nás nezbytně důležitý a hlavně ta kvalita toho spánku. Když se zamyslíte nad svým spánkem, při jakém světle usínáte, jak dlouho spíte, v jakých energiích chodíte spát, na co se díváte předtím, než jdete spát. To jsou věci, které všechny tyto záležitosti naš spánek prostě nesmírně ovlivňují. Je doba, kdy žijeme v sociálních sítích, v sociálních bublinách, neskutečně na nás 24 hodin denně, když opomenu spánek, tak dejme tomu 16 hodin denně, na nás se prostě valí samé různé zprávy a bohužel většinou to jsou negativní zprávy a my je slyšíme ze všech stran. Tak úplně nejvíce radím tyto zprávy eliminovat. Musíme vědět, co se na nás chystá, v čem žijeme, co se děje, ano. Ale poslechněme si to jednou, max dvakrát denně, dobře, v rádiu se tomu nevyhneme. Ale i ty zprávy si můžeme prostě buď vypnout nebo přetočit a
zaměřit tu pozornost spíš na to krásné, co se kolem nás děje, na to, jak si můžeme zkvalitnit náš život, co pro náš život můžeme víc udělat pro sebe, pro své zdraví víc udělat nebo pro někoho udělat. Je to určitě výživnější, než poslouchat, kde se bombardujem, kde hoří, kde je potopa, kolik lidí umřelo, kolik lidí odvezli do nemocnic, kde je jaká nehoda. Prostě my žijeme v tomhle. Takže snažím se prostě eliminovat tyhle ty negativní emoce, tyhle, protože to nás vždycky nějakým způsobem zasáhne. Pak záleží na tom, na co se večer díváme před tím spánkem, jestli se díváme na televizi, nebo si čteme knížku, nebo si povídáme, s kým trávíme ten čas, jestli je to příjemný čas, nebo se díváme na různé kriminálky, jestli se díváme na různé seriály ohledně nemocnic a tyhle ty věci, taky nám to nic pěkného nedá. A ač si to neuvědomujeme, tak naše podvědomí ve spánku s tímhletím prostě pracuje. Takže doporučuji před spaním něco klidného, si ty knížku, přečít si něco příjemného, nebo si povídat, nebo si pustit hudbu, nebo si zameditovat, prostě strávit ten čas před tím spánkem příjemně. Spánek o modrém světlu a červeném světlu, jsou to taky důležité věci, ale ne každý má tu možnost, ne každý tady k tomu eliminuje. Myslím si, že bohatě stačí, aspoň pro začátek, ta příjemná atmosféra před tím spánkem. Doba spánku, takový zdravý spánek, jsou lidi, kteří ho až tolik nepotřebují, ale většina z nás takový zdravý spánek mezi 6 až 9 hodinami. Méně fakt nedoporučuju, protože tak jak telefon potřebuje na nabíječku, tak jak potřebuje být televize v té zásuvce, aby mohla fungovat, a tak jak potřebujete prostě cokoliv, co si pouštíte, tak se potřebuje nějak nabít. A tak stejně potřebujeme dobít ty baterky v tom spánku i my. A potřebujeme tu kapacitu mít co jak nejplnější, takže opravdu si myslím, že ten spánek by měl být od těch 6 až do těch 9 hodin. Tak je ráno. Naše pro mnohé úplně utrpení, zazvonění budíku a jdeme do práce. Přátelé, já jsem ty rána úplně kdysi nesnášela, nenáviděla a hodně jsem přehodnotila ty rána, když se na mě začaly sypat nemoci, a já už dneska beru každé ráno jako dar, ač ten budík nesnáším, protože mám práci, kdy vstávám po druhé mezi 2. a 3. hodinou ráno, takže každé zazvonění budíku je opravdu utrpení, ale zapracovala jsem na tom hodně a dnes jsou mé rána vděčnost. Vděčnost, že vůbec mám další šanci žít další nový den. Jsem vděčná za tu šanci, že vylezu z té postele po svých nohách. Po svých nohách si zajdu do té koupelky, můžu se umýt. Pořádně se protáhněte, ještě v té posteli, než ty nohy dáte na zem, tak se pořádně protáhněte. Tak jak vidíte ty zvířátka, kočičky, pejsky a jiné zvířátka, že když se probudí, tak se protáhnou. My jsme taky takové zvířátka a potřebujeme i tohle my. Takže se ještě v té posteli prostě pořádně protáhněte. Ráno a pitný režim. Spousta z vás pije po ránu kafe, protože se potřebujete dobít. Potřebujete ty baterky nabít, ať vůbec dokážete existovat a dejme tomu si udělat nějakou tu snídani. Přátelé, my v noci spíme. A když spíme, tak nedoplňujeme žádné, ale vůbec žádné tekutiny, a my je po ránu prostě potřebujeme jako úplně nejvíc doplnit tekutiny. Takže moje rada zní, a je to hodně důležité, po ránu si první dejte sklenku, nejlépe půl litra,
čisté, octaté vody od chloru, pokud máte studánkovou vodu nebo ze své studnice, je to nejlepší, co můžete udělat. Dejte si prostě šálek, sklinku, půl litra, je litr vody a napijte se, ale ne studené. Po ránu prostě takovou nějakou vlažnou teplotu. Úplně nejlepší je asi teplota těla, ale nebudete si dávat teploměr do vody, že? Takže tak nějak to odhadněte, když tak si nechte odstát večer sklenici vody a ráno tam jenom trošku přilejte vlažné a tohle to vypijte. Pak snídejte vaše snídaně, nebo ještě před tou snídaní je úplně nejlepší nějaké ranní protažení. Já doporučuji vždycky buď jogu, protože tam jednak se protahujete, zároveň cvičíte dechové cvičení, které je velice důležité. A pokud nemáte rádi jogu, tak je qigong, prostě jsou různé jiné cvičící metody. Já prostě cvičím po ránu většinou 5 tibetanů, anebo mám sestavu na bolavé záda. Hodně se tam pracuje s dechem, hodně se protahuje. Ranní cvičení je skvělé, pak snídaně. Snídaně by měla být základ, úplně základ celého dne, jestli už jedíte oběd, jestli už jedíte večeři, svačinky, nic se tak neděje, ale prosím vás, přátelé, nešijte snídaně. Snídaně, už babičky říkali, že snídaně je základ a máte si dát záležet na tom, z čeho ta snídaně je složená. Měla by mít všechny obsah všech živin, které vaše tělo potřebuje, jak makronutrienty, tak mikronutrienty, minerály i ty zdravé tuky. Snídaně, taková snídaně, a teď si řeknete, ježišmarja, to mi zabere spoustu času, jsou na to různé jiné možnosti, kdybyste potřebovali, dejte mi vědět, ráda vám poradím. Nebo se připojte na můj Facebook, nebo na můj osobní profil, také vám ráda poradím, nebo mi napište na e-mail, když potřebujete poradit, můj e-mail je Atelier Denis, protože kreslím portréty na zakázku, je to prostě e-mail, který používám nejčastěji, svůj osobní e-mail, tam jsem jednou týdně. Takže Atelier Denis, dohromady, seznam.cz. Jinak doporučuji během dopoledne svačinku. Určitě nějakou svačinku, nemusí být velká, ale měla by mít určitě dopoledne nějaké ty sacharidy, ať máte dostatek energie na pozbytek dne. A určitě nějaké bílkoviny, protože bílkoviny by měly být v každé porci našeho dne, protože z bílkovin se prostě naše tělo skládá, přátelé. To určitě ale všichni víte. Během dne dodržovat pitný režim, během dopoledne. Co jak nejvíc tekutin vypijte prostě během dopoledne. Tekutiny by měly být asi 0,3 deci na 10 kg váhy. Ano, tak si to nějak zkuste spočítat. Je to za běžného dne ve vedrech, přátelé, toho vypijte daleko víc. Ale pod tuhletu hranici 3 decilitry na 10 kg váhy prostě se snažte nejít, udělejte všechno pro to. Ale tekutiny nejsou sodovky, tekutiny nejsou slazené čaje, ani káva, ani pivo, ani víno. Tekutiny jsou čistá voda, minerální voda, ovocný čaj, jo, ale určitě bez cukru. A zelený čaj, prostě takové čaje, které nemáte vůbec slazené. Ostatní nápoje už naše tělo bere spíše jako jídlo, i tu sodovku, protože je obohacená hodně o sacharidy a CEOčka a tady jiné látky, které se do těch sodovek přidávají. V sodovce, v kofole, v Coca-Cole, v pivě a ve víně se taky nekoupete. Jsou vlastně pivní lázně, že jo? Ale určitě se po nich jdete osprchovat. Oběd. Oběd by měl být pestrý. Pestrý, zase dostatek bílkovin. Říká se, že, a já to dodržu, že už ne tak úplně. Jsem se stal takový skoro vegetarián, skoro vegan. Já prostě jsem na rostlinné stravě už, ale vajíčka,
kozí sýry, ovčí sýry z farem, ty nepoužívám mléčné výrobky, mám k tomu své důvody. A nejím maso, k tomu mám taky své důvody. Bavím se o všeobecném jídle. Polovina talíře by měla být zelenina, čtvrtina talíře by měla být nějaká příloha a čtvrtina talíře by měly být bílkoviny. Vy, co jste na rostlinné stravě, tak pokud máte talíř, kdy chcete, aby se ty bílkoviny opravdu dostaly do vašeho těla, tak je důležitá kombinace oves nebo nějaké obiloviny a luštěniny dohromady, protože v každé té skupině chybí určitá forma aminokyselin. Takže kombinace. Ano, pak si tam už dejte ovoce, zeleninu podle potřeby, ale vždycky by ten talíř měl splňovat tyto věci. Když se říkalo, že to musí být v tom jednom jídle, vlastně průzkumy už přišly na to, že ne, že to stačí během dne, ale ta vstřebatelnost, když to máte na jednou v jednom jídle, je určitě lepší. Odpolední svačinu, přátelé, taky nevynechávejte, zase by tam měla být nějaká ta bílkovina a už opouštějte od těch sacharidů. Pomaličku už přestáváme s takovým tím velkým, šíleným pitným režimem. Postupně už prostě od toho opouštíme, mělo to být dopoledne. Večeře, nevynechávejte večeře. A poslední jídlo, já si říkám, jak má člověk hlad, tak by se měl prostě najíst, ale měl by mít takové jídlo, které je velice rychle vstřebatelné, je lehké, nehněje vám nějaké maso ve střevech, prostě večeře by měla být lehká, rychle stravitelná. A půl hodiny. Znám večeře, které jsou do půl hodiny vstřebané všechny živiny v těle, ale většinou je to tak hodina, dvě hodiny před spánkem, si dá to večeři. Na večer už skoro vůbec nepijeme, protože pak hodně zatěžujeme ledviny a jiné orgány a tak dále. Takže vy, co chodíte právě večer na ty piva a na ty dýchánky, jednou za čas super, nikomu to neuškodí, ale pravidelně vážně ne. A jak se říká, pivko na večer, aby se mi dobře spalo, taky to není zrovna ta správná forma. Takže to je ohledně stravy. Tak jsou tady živiny, které v té stravě jsou obsažené. Tím, že se hodně, ale hodně dlouho, několik let zajímám ohledně stravy, ohledně živin a jejich vstřebatelnosti do našeho organismu a co které potraviny obsahují a neobsahují. Tady je alarmující to, že každým rokem ty živiny v té zelenině a v tom ovoci i v tom mase prostě rapidně klesají dolů. A my, i když jsme snědli kibble, zeleniny a ovoce a zdravého masa a já nevím všeho možného, tak do těla nedostaneme toho tolik, co vlastně naše tělo potřebuje v těch látkách, v těch makronutrientech, mikronutrientech. Je to prostě alarmující. A tady já všem doporučuji opravdu zdravě jíst, sestavovací jídelníček, jak nejlépe to jde. Jsou na to i figle, jak to máte rychle sestavené a přitom vyvážené, zdravé, ale stejně vám ty živiny budou chybět. Přátelé, doplňujte si, jakými různými suplementy, co vám prostě v těle chybí. Poznáte to, když se začnete pozorovat, poznáte na svém organismu, co vám nejvíc chybí. Ale suplementy určitě ano, 100% doplňujte vitamin D, 100% doplňujte selen. 100% se zaměřte na, pokud nejíte maso, tak určitě B12. A jestli vám můžu všem doporučit, tak si pořiďte a melte silně ne semínka, nebo konopné semínka, nebo
já jsem Inka. Jsem si nemohla vzpomenout. Každý den si snězte nějaké ty oříšky, protože jsou pro nás nezbytně nutné. To je asi co se týče stravy a těchto těch věcí. Důležité je i umět odpočívat, důležitý je pohyb. Každý den alespoň půl hodinky nějakého pohybu. To, že tvrdíte, že v práci nachodíte hafo hafo kilometrů, to je jiný pohyb. Zdravý pohyb je takový, kdy se opravdu při tom pohybu vědomě víte, že pro sebe něco děláte, že se u toho aspoň lehce zapotíte a dostanete své tělo do určité stresové hladiny, které prostě potřebuje tohleto tělo na to, aby bylo v kondici, aby vám buď rostly nebo se zpevňovaly svaly, protože když nebudeme mít žádné svaly, tak ve stáří nás nebude mít co držet tu naši kostru pohromadě. Takže to cvičení je opravdu nezbytně nutné. I pokud jste nemocní, nemyslím s horečkama, chřipka, angína a tak dále, bavím se o pohybových nemocech. I tady je velice důležité se hýbat. I vy, co chodíte o berličkách, hýbejte se, co to dá, cvičte v posteli, zvedejte si lehké závaží. Nemáte závaží, používejte pedláhve, ale prostě nějaký ten pohyb je opravdu nezbytně důležitý do vysokého věku. Já bych řekla, že až do doby, než opustíme ten náš svět. Myšlení. Mějte pozitivní myšlení, špatné myšlenky, negativní myšlenky. Náš mozek neskutečně unavují. Je to spousta energie, s kterou musí pracovat, kterou musí strávit. A velice nás to unavuje. A nevím, jestli jsem ještě na něco zapomněla. Nevím. Ale tím, že tady budu přidávat postupně videa, postupně návody, co jak s čím pracovat, různé recepty na jídla. Ale tady vás s jídelníčkem vás zklamu. Určitě to nebude jídlo ohledně masa, budou to jídla z rostlinné stravy. Budu tady přidávat videa ohledně bylinek, ohledně čínské medicíny, protože se čínská medicína je můj obrovský, obrovský koníček. A tím, že jsem terapeut v reflexní terapii chodidel, hlavy a rukou, tak tady budu přidávat postupně i videjka z návody, jak si můžete sami pomoct. Takže pokud vás tohleto video alespoň trošičku něco z toho oslovilo, zajímalo, budu ráda, když si dáte odběr, když mi dáte like, nebo když ho budete sdílet. Jak říkám, budu ráda, když vás uvidím ve své skupince Tvoje šance na změnu, najdete ji na Facebooku, znovu si tady opakuji, ale dám ještě tady potom odkaz pod příspěvek níže. Všem vám přeju nádherný, báječný, krásný den a žijte s nadějí, že bude lépe a něco pro sebe dělejte. A hlavně nebuďte líní, protože lenivost je největší zabiják. Mějte se krásně, pápá. A nejde to vypnout. Ale to nejde vypnout.